Dnešním hostem pořadu Rozhovory bez limitů je Eva Kadlecová, která je majitelkou Centra Unity, což je prostor pro péči a duchovní rozvoj. Zároveň je terapeutkou, koučkou, masérkou a průvodkyní vědomým životem. Je to pestrá paleta, kterou Evi nabízí. Já tě tady moc vítám. Ahoj, moc děkuji za pozvání. To Centrum Unity, který ty si založila, co tě k tomu přivedlo? Tak já jsem vlastně nic takového nezamýšlela a neplánovala. Většinu věcí, co takhle v životě dělám hodně spontánně, takže tohle nebyl úplně plán ani úmysl, ale jak už to tak bývá, tak se to prostě nějakým způsobem poskládalo a původně jsem vlastně zamýšlela si vytvořit nějaký svůj prostor na masáže, terapie, to, čemu se věnuju, to, co mě vlastně baví a naplňuje. A scháněla jsem vlastní prostory a vlastně takovou peripetii jsem se dostala k těmhle prostorům a původně jsem vlastně měla v plánu pronajmout částečně tenhle prostor někomu, původně teda kosmetičkám, abych vlastně celý to břímě těch nákladů nenesla jenom na sobě a postupně vlastně vznikal celý ten projekt, kdy se mi ozývali vlastně taky známí z mojí vlastně bubliny, ať už tantrický, terapeutický a jelikož vlastně taky scháněli nějaké prostory ad hoc nebo na nějaké třeba pravidelné pronájmy, tak slovo dalo slovo a vlastně začal se tvořit tady tenhle projekt. A k tomu místu jsem vlastně přišla úplně taky náhodou, protože jsem majiteli téhle budovy zaparkovala na jeho garáži, protože jsem někam pospíchala, nikde nebylo místo a protože jsem tam nechala vlastně telefonní číslo, tak mě potom následně zkontaktoval a ptal se vlastně, co dělám, protože my jsme docela sousedi, my se známe a když jsem mu říkala, že dělám právě nějaké terapie a masáže, tak mi nabídnul ten prostor, který se potom ukázal, že pro mě vynikajícím místem, tou lokací a vlastně splňuje všechny požadavky, které jsem vlastně předtím hledala a nikde jsem je nenacházela. Vždycky bylo něco, co tam nebylo úplně podle mých představ. Takže... Tak tady se hezky ukazuje, že náhody neexistují, jak se říká, že asi všechno má nějaký vyšší záměr. Co tě vedlo vnitřně k tomu, že chceš pomáhat vlastně lidem, protože tohle centrum je hodně o pomoci. Je to třeba něco, co jsi si prošla v životě, a nebo to bylo vyloženě jako, že jsi toužila po tomhle vždycky? Tak určitě jsem neměla žádný takovýhle plán, žádný takovýhle záměr. Vlastně v tomhle prostoru se nabízí vlastně celostní péče. Jsou tady různé masáže, terapie a skupinové akce, které vlastně jakoby pomáhají lidem na cestě, na jejich cestě. A jelikož nevěřím na konkurenci, protože každý jsme něčím jedinečný, každý máme prostě svoji energii a když prostě dva dělají to též, tak to není to též. To znamená, i když tady máme třeba hodně lidí, kteří se specializují na access bars terapii, tak každý má prostě nějakou svoji unikátní energii a vždycky ten klient si vybere někoho, kdo mu prostě nejlíp sedí, tou svojí energií. Tak to jsem jenom chtěla ještě doplnit, nicméně já sama jsem si prošla vlastně neúplně hladkým životem, jak už to tak bývá. Nicméně, jak se říká v sanskrtu, tak vlastně lidský život je definovaný tím, že my neděláme chyby. My vlastně procházíme lekcemi. A to je možná někdy dobrý si uvědomit, že vlastně není čeho litovat. Vlastně všechno, čím jsme si prošli, nás nějakým způsobem definuje, nějakým způsobem nás vlastně posouvá, nějakým způsobem nás obohacuje, zvlášť když ty lekce jakoby překonáme nebo zvládneme, tak potom z toho můžeme krásně těžit. A já jsem si teda, můj život je velmi pestrý na tady tyhle různé příhody a řekněme chyby. Já jsem ve 3 letech vlastně prodělala rakovinu ledviny, měla jsem rok a půl chemoterapie a různé ozařování, potom ve 13 letech jsem měla takový vážný úraz, kdy jsem teda málem vykrvácela.
Potom jsem měla ještě vlastně rakovinu děložního čípku, když mi bylo nějakých 20, myslím, let. Moje dospívání a puberta by se daly nazvat jako takový období temna, možná takový období party, sex, drogy, rock'n'roll. A potom vlastně přicházely ty další zkoušky, hodně vlastně s dětma. Člověk začne se otevírat, vlastně poznávat, procházet si to svoje dětství, zjišťovat vlastně, že tam jsou věci, na které se člověk by měl zaměřit a možná je rozkrýt. Potom vlastně ještě následoval rozpad vlastně našeho vztahu, který jsme žili vlastně 9 let s expartnerem, ve kterém máme 2 děti. No a vlastně dostala jsem se z kancelářské práce. Já jsem byla taky vlastně jako brand manažerka v korporátech a po mateřský jsem vlastně byla nějakým způsobem odejita. Nebylo to úplně, řekněme, fair z jejich strany, ale dnes už jsem za to ráda, protože vlastně si neumím představit, že bych si nemohla svůj život řídit podle sebe, že bych vlastně musela... Ač ta práce mě dříve naplňovala, tak vlastně potom už mi nedávala až tak velký smysl. Protože my se měníme, my se vyvíjíme, jak říkám, ty děti jsou kolikrát vlastně ta největší transformace, která nás v životě potká. A potom přišlo ještě období covidu, kdy se to tak jako všechno hezky porozpadalo tady všude. A pak vlastně po tom rozpadu toho vztahu hodně jsem bojovala s velkými strachy existenčními a vůbec jsem nevěděla absolutně co dál. Bylo to velmi náročné období a tak, jak to v životě bývá, tak mi zase přišly do života jiné možnosti. Jo, vlastně, když člověk se pustí něčeho, co mu neslouží, očividně. My jsme vlastně žili v takovém, řekněme, toxickém vztahu, kdy už oba jsme z toho byli prostě unavení, vyčerpaní. Už vlastně ráno jsme se probudili jako se špatnou náladou a v tom ty 2 děti, že jo, tak potom člověk se vydá do toho vzduchoprázdna a neví, co tam je. A to je někdy opravdu výzva. A já jsem si procházela opravdu jako panickýma atakama. Nemohla jsem v noci spát, tak jsem se jakoby bála, jak tohle z toho zvládnu. Ale tím, že jsem se vydala tou cestou důvěry a ne tou cestou toho strachu a ty kontroly, mít věci pod kontrolou, tak já jsem se vydala prostě nevím kam. A ta cesta mě postupně zavedla k tomu, kde jsem teď. Jo, vlastně objevily se úplně jiné možnosti. My vždycky máme pocit, že když ty možnosti nevidíme teď, tak tam nejsou. Ale my nejdřív musíme udělat ten krok, protože když máme něco, co nás jako energeticky vysává, tak my nemáme už energii tvořit něco nového. Potřebujeme nejdřív se zbavit to, co nám tu energii bere. Pak musíme nejdřív prostě jedny dveře zavřít, aby se otevřely ty druhý, ty nový. Tohle je hodně silná myšlenka a mě by ještě zajímalo, když se teď ohlídneš zpátky, tak ten vztah, který jste teda ukončili, protože vám nesloužil a pak přišlo to vlastně hodně těžký období, udělala bys to znovu, že by si do toho šla a prošla si znova tímhle těžkým obdobím? Jak to teď vnímáš? Tak jsem ráda, že to těžké období mám za sebou. Jsem ráda, že teď jsem tam, kde jsem, s tím vědomím, které mám. Ale vím, že to byla ta správná cesta. Nicméně dlouho jsem si to ještě vyčítala a dlouho jsem vlastně zvažovala, jestli nebylo lepší zůstat, jestli se to nedalo nějakým způsobem jako zachránit, jestli vlastně jsme neměli udržet tu rodinu pohromadě. Tak samozřejmě pocitama viny a výčitkama jsem se trápila nějakou dobu. Taky jsem vlastně objevila kouzlo šamanských medicín a vlastně pak jsem pochopila, že všechno je tak, jak má být a že všechno se dělo z nějakého důvodu a že to prostě jinak být nemohlo. Jo? Na tom se hezky ukazuje, že když člověk ten krok udělá, tak tam přesně jsou ty nejtěžší momenty, že možná to je to, co lidi nejvíc odrazuje, že tuší, že něco takového přijde a vlastně se toho tak bojí, že ten krok neudělají. Ale jak zase je tady hezky vidět, tak ono to člověka vždycky někam vede a vede ho to
víc k němu samému, že sám sebe pozná a jestli mi to potvrdíš, pravda i, že dneska, pokud seš v horších takových situacích, tak už víš, co se děje a čekáš, co ti to přinese třeba? Jo, tak to je dobrá myšlenka. Je to tak, že vlastně, když porovnám sebe před těmi, dejme tomu 5 lety, při tom vyhoření, tak já jsem byla opravdu zoufala a opravdu jsem jako fakt nevěděla. A nevěděla jsem, že ty možnosti tu jsou. Vůbec jsem nevěděla, co mě čeká a vlastně jako modlila jsem se, ať to nějak jako dobře dopadne. Ale dneska už vím, protože my jsme vlastně v nějakých cyklech a já se teďka momentálně taky nacházím v nějaké transformaci, v nějakém přerodu. Momentálně nevím, co z toho vzejde, ale už nemám z toho ty stejné pocity, jako jsem měla, vlastně bezvýchodnost, beznaděj, jo, a tyhle ty pocity mě hodně jako sužovaly. A dneska už vím, že je to vlastně, že se chystá prostě něco nového, je to zase nějaká nová etapa, na něco se mi zase otevře, ale nevím, co to bude. Co to bude, ale cítíš, že něco přijde. Cítím, že něco to pochopila, přijde. Ten proces, ten princip, jak to funguje. A je to možná i úleva, že člověk se tomu může odevzdat. Jo. A důvěřovat té cestě vlastně. Přesně tak. Skrze ty zkušenosti pak člověk získá ten nadhled, jo? Protože si řekne, tak tohle už se mi dělo a pak to stejně mělo řešení. Jo? Moje kamarádka říká, že vždycky, když se bojíme třeba i o peníze, o finance, tak je dobrý prostě důvěřovat, že je o nás vždycky postaráno. Je to prostě tak. Ona taky si procházela nějakým obdobím, kdy nevěděla, jak vůbec prostě třeba finance poskládat dohromady. A najednou z ničeho nic se objevila nabídka, která jí přesně na ty 3 měsíce, které byly pro ní jako stěžejní, tak jí pomohla. Jo. A to vlastně člověk, to nejde predikovat, to nejde prostě naplánovat. To prostě takhle daleko my nevidíme. Ale přesto vlastně já jsem poslouchala rozhovor od Maroše Vaga o vlastně přítomném okamžiku a vědomém životě. A tam právě to říkal moc hezky, že my vlastně, když se jenom stišíme, naladíme na sebe a jenom posloucháme to jemné vedení. My nepotřebujeme vědět, co bude za rok. Jo, my vlastně jdeme krok za krokem, ale my tam to jemné vedení máme, něco nás vede. A my to neslyšíme, když furt přemýšlíme, když jsme zahlceni tou myslí a neustále prostě nám to chroupe. Tak co teď, co prostě udělám. Ale když se jako stišíme, tak ono tam to vedení je v každém z nás vlastně. Já mám takový pocit, že tohle způsobuje i když je člověk hodně v té levé mozkové hemisféře, která je takovej ten kritik a hlídač a často nás může úplně zastavit, protože nějak upozadí tu naší důvěru v něco. Že tohle to je něco, co se nedá vlastně logicky nebo nějak rozumem vysvětlit, to, co se děje, když člověk se tomu otevře a začne sobě naslouchat. Ještě jsem se chtěla zeptat, ty, když jsi mluvila o té metodě Access Bars, tak a mluvila jsi i o šamanství a o něčem, co tobě možná i pomohlo na té cestě. Jestli by si mohla říct, jaký techniky nebo co všechno si vyzkoušela a prošla si tím v tomhle těžkém období, když ti někdo pomohl a jestli potom bys nám i mohla říct ty vlastně, jak funguješ ty tady v těch technikách, co to všechno znamená, protože já se přiznám, že třeba tahle metoda, nevím o čem je, ale jenom, že to je nějaká práce s energií zřejmě. A tohle mě moc zajímá, určitě i naše diváky to bude zajímat. Tak jak jsi mluvila i o tom šamanství, to je taky téma, který mě hodně zajímá. Tak jenom jestli tohle to bys mohla říct, aby jsme prošli i vlastně od toho, jak tebe třeba i to mohlo inspirovat, když jsi si to xkrát vyzkoušela sama na sobě a jak to teďka děláš ty. Jo, tak já možná začnu nejdřív těma šamanskýma medicínama. Opravdu mě vlastně k těm medicínám dovedly vlastně stavy, které byly už, řekněme, nesnesitelné, takže jsem vyzkoušela právě i tyhle ty možnosti, které se mi taky otevřely z nějakého důvodu a musím říct, že mi to na mojí cestě hodně pomohlo, ale tak jako spoustu dalších kurzů, terapií a
prošla jsem si toho hodně za těch posledních 5 let a vlastně ze všeho tak nějakým způsobem čerpám. Vlastně zjistila jsem, že mojím takovým největším vlastně jako darem je právě propojovat a sjednocovat ty věci. Jo? Že vlastně ty různé metody, já se vlastně necítím jako třeba terapeutka pouze Access Bars terapie, ale zase mi dala nějaký vhledy a nějaký postupy do života, tak jako vlastně každý kurz, který jsem si prošla, tak to mám vlastně vždycky otestovaný nejdřív na sobě, pak když mi to vlastně dávalo smysl a pomohlo mi to, tak jsem šla a udělala jsem si třeba ten výcvik nebo kurz. A vlastně za tu dobu práce s lidma, já jsem hodně vlastně pracovala v tantrických masážích, kde je hodně důležitý vlastně se jakoby naladit a napojit na toho člověka, takže jelikož už mi pod rukama prošlo mnoho lidí, tak jsem vlastně postupně začala objevovat, že vlastně mám ten dar toho napojení, že vlastně mi tam jako chodí i ty informace z hora nějakým způsobem, protože vždycky jsem se napojila na toho člověka a zjistila jsem, co on vlastně na těle řeší, jestli má někde nějaký blokády a tomu jsem se potom věnovala prostřednictvím, nevím, třeba reiki doteku, jo, nebo různých jako terapií, kineziologie, jo, cokoliv, co vlastně mám takhle ve svém portfoliu a teďka vlastně poslední dobou mám pocit, že přesně tohle to mám dělat, že to je vlastně to, co dělám, nazývám třeba jako energetickou terapii a je to vlastně tak, jak poslouchám svoji intuici a to tělo toho klienta, tak používám ty metody, které mi tam zrovna jako chodí jako nejlepší řešení v tu danou chvíli. Takže jo, to je asi teďka ten směr, kterým se momentálně ubírám, ale jak říkám, no nikdo, nevím, co bude za rok zrovna. No. A když k tobě přijde klient, tak ty přijde s konkrétním požadavkem na určitou věc, anebo přijde, já mám takový problém, co by pro mě bylo nejvhodnější a ty to nějak cítíš a víš, že pro něj bude vhodný tohle, nebo třeba i kombinace těch technik. Ty děláš vlastně i to koučování, tam taky asi nacítíš, co ten člověk potřebuje, že jo? Takže kteří lidi, nebo jak to má ten člověk vlastně v sobě srovnaný, když k tobě jde? Je to tak, že někteří jdou s konkrétní zakázkou, s konkrétním požadavkem. Přijde mi klientka, řeší akutní třeba problém s maminkou, jo, nějakým způsobem. Přijde někdo, kdo se cítí zaseknutý v životě, přijde někdo, kdo má rozhodovací paralýzu, vůbec neví prostě, jo, jestli tahle cesta je dobrá nebo není dobrá. Někdo se cítí frustrovaný, jo. Prostě někdo nedokáže ani popsat, co vlastně je to nejtěžší, čím by se chtěl zabývat, ale já to vždycky z toho člověka nějak jako načtu a navnímám podle toho, když se spolu chvilku bavíme, tak i prostřednictvím vlastně channelingu vnímám, co je tam takový to hlavní téma. To vždycky tak nějak prostě cítím. A včera jsem měla třeba coaching, který vlastně se převrhnul vlastně v regresní terapii, jo? Že jsem vlastně cítila, že tohle mám použít. Takže jo, je to tak, že můžu vlastně poskytnout nějakou konzultaci po telefonu a třeba něco jako doporučit, ale nejvíc mi to potom vlastně jde ta energie z toho člověka v tom daném okamžiku, kdy on vlastně mluví o tom, co ho trápí a já už tam vlastně jako vnímám ty témata. A když se vrátím k tomu Access Bars, jak jsme tady zmínili, tak popíšeš konkrétně tu techniku, jak to funguje, jak s tím člověkem pracuješ při tomhle? Tak Access Bars je technika, kdy vlastně my máme na hlavě 32 bodů, jež vlastně každý bod souvisí s určitou oblastí našeho života. A my vlastně držíme ty body v určitém pořadí a tím se ty jednotlivé oblasti uvolňují. Já to vždycky přirovnávám k defragmentaci disku, kdy my máme vlastně starý počítač, staré programy a ty programy jsou hodně objemné, hodně pomalé. Vlastně zabírají to místo pro něco nového, co by mohlo přijít do našeho života. Tak tyhle ty nefunkční prostě vzorce, systémy přesvědčení se vymažou a vlastně naše mysl se projasní a tak jako svojí myslí jako řídíme hodně věcí. Tak když je přehlcená, tak známe to, že když máme na ploše otevřených 50 záložek, tak je trošku pomalejší. A tak je to vlastně o tom si vyčistit mysl a potom vidíme jasně. Jo? Potom vlastně se více spojíme s tím,
co je ta naše podstata a co vlastně máme v tu danou chvíli udělat. A pak si tady zmínila reiki. To je technika práce s energií, že jo? A tak tu jestli bys taky přiblížila. Reiki je vlastně technika, kdy využíváme vlastně univerzální energie. Je tam potřeba teda určitá iniciace na napojení se na tuhle energii a potom vlastně ta energie jde s rukou. Jo, dá se tím vlastně jakoby ten energetický přenos přenášet rukama, ale lze to i na dálku. Jo, vlastně je to cítit. Zajímavý bylo, když jsem třeba přijela za mamkou jednou a tam bylo koťátko. Ona prostě našla v popelnici koťátko, který bylo úplně zesláblý a jako nevypadalo, že přežije do druhého dne. A já jsem takhle seděla a ono mi vlezlo prostě do dlaní a teď jsem cítila, jak se mi vlastně ta dlaň zapla. Jo? Že vlastně nikdy člověk nemusí to ani zapínat takovou tou modlitbou, která to vlastně zapíná, ty jednotlivé věty, tak to koťátko si prostě vlezlo do těch dlaní, zaply se ty rejky a ono potom bylo úplně jak oživený. Jo? Že vlastně jako jsou věci, které úplně nelze vysvětlit, jak fungujou, ale fungujou. No. To je krásný příběh s tím koťátkem. Takže tam proudí energie přes dlaně a ty třeba, je to třeba možné použít, i když člověka bolí záda, dejme tomu, nebo tam... Určitě. Jo? A bude to souviset asi i s jinými věcmi, bolesti zad, než jenom vyloženě, že v tom místě je nějaký problém. Jestli to nespůsobuje i psychika třeba. Ano, je to tak. Vlastně my jsme nějakým způsobem navyklí na západní medicínu, která, když nás bolí oko, tak jdeme k očaři. Když nás bolí záda, tak jdeme... Jo, vlastně vždycky rozděluje to tělo a nevnímá ho jako celek. A vlastně ten holistický přístup vlastně nám dává ten celostní obraz a všechno se vším souvisí. Jo. To znamená, že když nás bolí záda, nemusí to nutně znamenat, že máme jako problém se zády. Jo. Může to být nějaký problém úplně s něčím jiným. Takže asi tak. No. Je to vždycky jako souvisí to s psychikou. A můžu se zeptat, když bych přišla, že mám problém se srdcem třeba, tak kdyby si mi řekla, jako, co to může způsobovat. Nemusí to tak nutně být, ale třeba ta psychika, odkud by to mohlo pramenit, třeba problémy se srdcem, protože dneska si myslím, že ty problémy jsou častý, tak jestli jsi měla třeba takového klienta a ukázalo se, že to způsobuje něco jiného? Ano, třeba konkrétně si vzpomínám, že jsem měla ženu, která měla nevypuštěný smutek, prostě neprožitý smutek, nahromaděný za XXY let. Zemřel jí bratr, zemřela matka, jo, a vlastně ta žena si nikdy nedovolila truchlit, jo, nikdy si nedovolila tohle období prožít. A pokaždé, když nám odejde třeba někdo blízký, tak my bychom opravdu jako měli si dát ten čas. Říká se takový 6 nedělí, někdy díl, jak kdo potřebuje. A vlastně intenzivně se s tím jako spojit, s tím pocitem. My často ten smutek nechceme prožívat, ale potom jsou tam, jo, vždycky se to někde projeví. Takže tam šlo o znovu prožití toho smutku, který tam byl za ty léta vlastně poukládaný. To je zase, že my si snažíme vysvětlit, že truchlit jako, že tím už nic nespravíme, že jo? Že už se to stalo a teď je potřeba se s tím srovnat a možná zase to souvisí s tím, že jsme na sebe vlastně hodně tvrdí a snažíme se to přejít úplně jako, možná si i vyčítáme, jak je nám z toho zle kolikrát, ale přitom to je tak důležitý, tady ta emoce, aby šla ven. Tohle si myslím, že je taky jako fajn těm lidem říct, protože není špatný mít jakýkoliv emoce, protože tělo se tím něčeho zbavuje. Že jo? A potom si zaděláváme na různý právě i ty fyzické problémy. Tak to jsem ráda, děkuju za tenhle ten příběh s tím srdcem a vůbec s těma energiema. A ještě je nějaký techniky, které používáš, který bys nám tady chtěla blíž popsat, který by mohly zase lidem pomoci, nevím, jde třeba řešit, i když přijde člověk, který se trápí za někoho jiného? Ano, určitě. Možná jenom řeknu takovou vlastně důležitou věc, která tehdy pomohla hodně mně. Vždycky, když někoho litujeme, tak ho tím oslabujeme. Jo? A často lidi litují sebe.
Jo? Tak vlastně my si bereme sami sílu někdy. Jo? A truchlit pro někoho, kdo zemřel, je nám za ním smutno, tak to je jako v pořádku, ale jako litovat někoho znamená, že mu vlastně ubíráme tu jeho sílu. Jo? Tak, že mu jako nevěříme, že ho jako litujeme. A když bych přišla za tebou a chtěla bych pomoct někomu z mýho blízkého okolí, protože je mi ho líto, protože vím, že se v něčem jako vlastně necítí dobře a neumí si s tím sám pomoct. Je to řešitelný z mojí strany, nebo je to opravdu na tom člověku a já mu do toho vlastně nemám mluvit? Já si myslím, že je v pořádku nabízet pomoc. A když ten člověk ji přijme, tak je to jedině dobře, ale někdy paradoxně, a už jsem to v životě párkrát zažila, tomu člověku nejvíc pomůžeme tím, že to necháme na něm. Jo? Protože my, každý jeden z nás, máme klíč k tomu řešení pro náš život. Každý život je jiný, každý život je unikátní. Naše duše si sem přišla prostě vyřešit nějaké svoje věci, nějaké svoje poslání. A to, co prožívá někdo jiný, my třeba vůbec tomu nemusíme jako rozumět. Jo? Ale každý má vlastně takový jako návod, hlavně na ten svůj příběh, na to, co ta jeho duše si tady přišla zažít. To je moc hezký. Evečko, co ti přináší ta práce, kterou teďka děláš, do které jsi se ponořila a hodně pomáháš lidem a zároveň máš i spolupracovníky nebo kolegy, se kterými sdílíš tyhle prostory. Říkala jsi, že pro tebe konkurence nic neznamená, že je to o té vzájemné i podpoře, že lidi, kteří jsou stejně napojení a mají stejné záměry, tak vlastně ono to člověka i posiluje a žene dopředu. Jak cítíš to, když za tebou přijde klient a ty mu můžeš pomoct? A potom mě zajímá právě ta spolupráce s těmi kolegy. Jestli tady třeba máte i nějaké společné věci, jestli tvoříte nebo každý zvlášť to děláte? Je to tak, že já vlastně jsem za sebe velmi ráda, mě to naplňuje, když můžu právě někomu zvědomit nějaký jeho vzorec, chování nebo jo, a vlastně pomoct mu, tak jak já jsem si nechala pomoct na své cestě a dodnes si vlastně nechávám pomoct, dodnes využívám toho, co se nám tady vlastně jako nabízí. Ale zároveň, tak jak jsem vlastně na své cestě, já nejsem člověk, který prostě řekne, mně pomohla jedna věc. Jo, já jsem toho vyzkoušela mraky a taky vím, že právě všechny cesty vedou a směřují k tomu jednomu. Ale pro každého ta cesta je prostě jiná. Jo. Komu pomohla kineziologie, tak tomu zase by nešel prostě mezi šamany. Jo, a je to tak. Takže mně se vlastně líbí i ta pestrost toho, co tady můžeme nabízet, tím, že jsme se vlastně jako spojili dohromady. Já vlastně, když jsem ten projekt jako zakládala, tak jsem nevěděla, co tvořím, ale jenom jsem věděla, že chci dělat dobré věci s dobrými lidmi se stejným záměrem. A ono se to postupně začalo skládat. Mně sem vlastně jako fakt chodí lidi, kteří jsou naladění podobně jako já. Já jsem vlastně začala svoje podnikání, takže jsem si v březnu pozvala šamana na vyčištění prostoru. Každý začíná jinak. Někdo má business plán, někdo prostě začne takhle. Ale chtěla jsem vlastně jakoby dělat čistou práci, která bude prospěšná. A ty lidi se postupně začali nějakým způsobem objevovat. Někteří už byli v mém prostoru, někteří se teprve objevili a mně se právě na tom velmi líbí to, že já tady mám vlastně kamarádku a kolegyni, která dělá arteterapii, vlastně automatickou kresbou dokáže léčit. Mám tady lidi, kteří dělají tradiční čínskou medicínu, mám tady spoustu lidí, kteří dělají právě tu access bars terapii, mám tady lidi, kteří dělají vědomé celostní masáže, tantrické masáže, vaginální mapování. Mám tady vlastně různé skupinové akce, kakaové ceremonie, jo, jogu, prostě cokoliv, co tak jako může, a mě tehdy taky pomohlo na mojí cestě, tak vlastně je to taková směs, já si nedokážu představit, že bych nabízela vlastně jenom svůj produkt, jako to, co jsem já, jako pro všechny lidi, jo? Že vlastně každý potřebuje trošku něco jiného od třeba jiného člověka. Takže tohle to mi dává smysl.
A zároveň to dává i těm lidem vlastně jako svobodu, jo, se vlastně jako vyvíjet tam, kam potřebujou a nikam nikoho nešoupu nebo jo, nikoho neměním. Každý je takovým způsobem unikátní a tak nějak vzájemně se podporujeme. My jsme jeden celek, my si to furt jako neuvědomujeme často, ale my jsme tady vlastně jeden na podporu druhýho, takže mi to dává smysl, no. Zeptám se tě, ještě spoustu diváků bude zajímat, kde najdou Centrum Unity, tak konkrétně já pak nasdílím i tvoje odkazy pod toto video, ale ty seš v Praze, teďka sedíme přímo tady v místě a já za sebe musím říct, že je to tady moc příjemný. Už když sem člověk vejde, tak je tady cítit Palo Santo. Jednak to tu krásně voní, ale i ty taková čistá energie, takovej klid a i to, jak to tady máš vyzdobený, jak to tady máš jemný, přírodní a zároveň moderní. Mě teda úplně uchvátilo a moc děkuju, že jsme to mohli natočit i tady u tebe. A prozrať, prosím, teda, kde konkrétně se nacházíme, na jaké adrese? Tak je to Praha 2, Šmilovského 10. Tak jako všechno teďka ve vývinu a v procesu, tak jsou v procesu i webové stránky, který já jsem už před rokem vyráběla vlastně webové stránky pro sebe a nespustila jsem je, protože jsem furt měla pocit, že to není ono. Tak teď cítím, že to ono vlastně tvořit dohromady jakýsi celek. Já ti moc děkuju za dnešní rozhovor. Myslím si, že tam je spoustu inspirace pro lidi, kteří buď už se nachází v horším období, anebo váhají, jestli vkročit do toho, co cítí, co je vede. Tak samozřejmě na cestách jsou vždycky překážky. Nikdy to není hladká cesta, ale určitě stojí za to minimálně zkusit, ale s plným vědomím toho, že chci něčeho dosáhnout a potom tam ty prostředky a ta podpora i z okolí určitě bude. Já chci jenom ještě říct, že je velký rozdíl, pokud tvoříme něco z hlavy, že si něco jako vymyslíme, že bychom chtěli vytvořit a druhá věc je, že něco tvoříme ze srdce. Když se vydáváme nějakou cestou, vlastně odpojíme se od něčeho, co už nám neslouží, co vlastně má na nás nějaký negativní vliv, tak se vždycky vybíráme jakoby sebe. Vybíráme si sebe, aby jsme se cítili líp. Tak to je vždycky ona, to je vždycky ta cesta. A tak, jak mluví třeba Jan Rak v kvantové fyzice o tom, že my vlastně jako děláme to nejlepší možný, s tím, že vlastně jako chceme dosáhnout jako nějakého pozitivního, kvalitního výsledku, a zároveň se v tu danou chvíli musíme od toho odpoutat, od toho lpění na tom výsledku. Jo? Vlastně nechat to a pustit to osudu, že vlastně ten vyšší záměr a ta vyšší síla zasáhne a bude to tak, jak to má být. S tímhle naprosto souzním, pod to bych se podepsala. Moc děkuju, že jsi tu byla a přeju moc štěstí, úspěchů, jak tobě osobně, tak tvému Centru Unity. Moc krát děkuju, moc si vážím tvého pozvání. Určitě mě to zase obohatilo něco. To jsem ráda. Děkuju moc. Děkuju.